Já mám v gesci školství, to znamená po stránce investiční a oprav. Mám v gesci nebytové prostory městské části Líšně, to znamená třeba například Orlovnu a další budovy, které jsou v majetku města Líšně. Dále mám v gesci sociální odbor. Chceme doopravit líšeňské základní školy. Chystáme velkou investici do líšeňské školy na Horníkové a budeme připravovat další investici na základní školu Novolíšenská. Další naší prioritou je Orlovna, kterou musíme dát stavebně a technicky do pořádku, tak aby mohla sloužit líšeňské veřejnosti. Máme v plánu opravovat všechny základní školy, jenom to musíme dělat postupně. Nechceme to dělat po trochách, proto jsou investiční akce většího rozsahu, na který nestačí líšeňský rozpočet a musíme zahánět peníze jinde na magistrátu. A pokud se nám to zdaří, tak budeme ostatní školy, jako je Pohanková a Holcová, dělat v další etapě. Jednou z našich priorit je přivedení tramvajové linky do Líšně na část kolem ulice Holcová. Ta přivede do Líšně nové návštěvníky, možná do budoucna i nové obyvatele do této lokality. Stávající líšeňskou zástavbu nechceme dál zušťovat. Chceme nechat prostor pro volné bydlení, pro sport a pro odpočinek. Na radnici v Líšni jsme šli s motem, že dáme Líšeň dohromady. To znamená, já musím nyní personálně stabilizovat správu majetku Líšeň a správu polikliniky, které jsou personálně rozložené. Chceme dělat průhledně veřejné zakázky a výběrová řízení, protože to je naše priorita.